Dobrý den, jmenuji se Lukáš Hrubý z Adeonu a na tomto videu bych vám chtěl ukázat další novinky Inventoru 2011. Touto novinkou právě bude funkce iCopy. Příkaz iCopy spojuje skeletové modelování a adaptivitu tak, aby po cestě měnili tvar a přizpůsobili se svému umístění v modelu. Tento pracovní postup je vhodný pro panely závěsných stěn, příčky žebříků, rámy a pro všechny podsestavy, jejichž rozměry se liší podle umístění v hlavní sestavě. My si nyní otevřeme a vytvoříme novou sestavičku, tedy si pustíme normu IAM. V této nové sestavě si vytvoříme díl, který bude představovat kostru pro ocelovou konstrukci. Vytvoříme díl, napíšeme název a vybereme umístění. Umístění bude na počáteční rovině. Nakreslíme si tvar kostry. Velmi důležitý je to, aby tento náčrt byl adaptivní. Dokončíme náčrt a přejdeme na kartu zpráva. Zde přibyl nový příkaz a to je právě publikování do iCopy. Vybereme součást a nadefinujeme si jednotlivou geometrii. Nadefinujeme si body, které budou spojené s trajektorií. Vybereme bod a napíšeme jeho název. Spodní levý bod, další bod bude spodní pravý a poslední bod bude tento horní bod. Potvrdíme a uložíme sestavičku. Přejdeme na kartu návrh, kde si vložíme nosnou ocelovou konstrukci. Při vkládání můžeme vybrat normu, rodinu, velikost nebo materiál. Určíme umístění jednotlivých profilů a tyto profily následně upravíme. Pro úpravu použijeme příkaz pokos. Uložíme sestavu a nyní si vytvoříme hlavní sestavu. Otevřeme nový, norma IAM, uložíme jako hlavní sestava do této sestavy umístíme trajektorii. A dále pomocí funkce iCopy vložíme vytvořenou ocelovou konstrukci, kde si můžeme definovat body, což je ten spodní levý bod, spodní pravý bod a horní bod. Tak, nyní přejdeme na další kartu a to je karta vzor cesty, kde si můžeme právě nastavit cestu, určit směr, počet komponent a jednotlivou rozteč mezi komponentami. Na další kartě si můžeme odškrtnout, že nechceme znovu použít standardní obsah rodiny. Nadefinujeme si, že chceme všechny díly skopírovat a zde si můžeme převést jedinečné názvy souborů. Potvrdíme. Jak zde vidíte, jednotlivé komponenty se nám budou měnit, bude se měnit jejich velikost a umístění v celkové sestavě. Jak jsem si nadefinoval, zde je vidět 8 komponent, které jsou vzdáleny od sebe 200 mm a každá komponenta neboli podsestava bude mít jinou velikost a jiné umístění. Nyní se nám vytvořila poslední podsestava a zde vidíte celkový tvar. Děkuji za pozornost.